na to. Se to točí. Pamicko, pojďte mě vem saladičku, vem si, jo. Taky. A jak ono to je? Tak osobně, bo. Všichni si zapálej, dej se všichni na prostředek a potom už kam kdo plave, tak ty s lidi spolu budou a nebudou a budu zase moc brzo a tak. Já budu mít problém. Já mám největší loďku. Já mám loďku, ale se rádi, ty jsi už největší. Tak to máš výhodu. Já jsem největší. Tak, dáme všichni takhle, jo. Do prostředka k sobě. Počkej, takhle k sobě. Takhle a pustíme. A pustíme je. Yeah. Buďte to, buďte to. Nejlepší, kdyby to místo vody byl benzín, ne? To jsme zapálilo, zapálili. My jsme se ohřáli, trošku jsme se stali jarní sestři. To by byl fofr, tady. No to je krásavý. Tak jsem tě dorazil. Která je která? To je podepsaný dole. Jsou podepsaný dole. A jo. Jak to dělá kola krásný, a i na tom videu to bude. Kolečka. Stíny, myslím. Už nebude vám krása vadit. Kožišku budete ošklivá. Taťko, kam ty pláš jako od nás? My jsme sámkem tady na sobě nalepeni. To máme ti šišit. Je strejda. Jo. Která je tvoje? Ukaž, ty jsi se strejdou. Já pomalu plavu za Míšu. Nepojď za mnou. Já Míšu pomalu plavu za mnou. Nepojď za mnou. Která je tvoje? To je u strejdíka, vi? Která je tvoje, jo? My se spolu zakotvili, hele, dívej. Jako dva chlapi správní. No, dobrý. To je krása, vi. Vem všechny. Světlilka. Lodičky, a vypneme. Poslední mohýkán, ještě se